Ahojte, vítáme vás už u našeho třetího dílu. Jsme rádi, že se na nás díváte. Někteří z nás již měsíc úspěšně chodí do školy, někteří ovšem ne. Ale to k hernímu světu přece patří. Škola nás nebude přece jen omezovat. Víš, Dominiku? Ano, doufám, že to nebyla narážka mířená na mě. Avšak nyní už se pojďme podívat, co nás v tomto díle čeká. YouTube uvádí v produkci G-Studio TV herní pořád pro všechny hráče a hráčky GameSolvation. Zprvu si proletíme novinky, pak následuje rozhovor, poté sociální experiment, dále recenze a nakonec soutěž. V herním světě se děje stále něco nového. Ale reálný život je samozřejmě důležitější než hry a v tenhle okamžik nám přece všem jde jenom o ty hry. No a právě proto se pojďme hned podívat na novinky. Trochu nečekané, ale mnohými možná i vítané. Hitman byl odložen, a to přesněji řečeno až na březen příštího roku. Tvůrci tuto novinku oznámili na oficiálních stránkách hry. Nevíme, co přesně vedlo IO Interactive a Square Enix k odložení hry, ačkoliv tvrdí, že je to proto, aby byla hra zkrátka dodělanější. Víme ale, že tvůrci nyní slibují více obsahu v základní verzi hry a stejně tak častější aktualizace, než měli původně v plánu. Příští týden bychom se také měli dočkat dalších informací ohledně data vydání. Na závěr tvůrci ještě vydali porovnávací infografiku, která ukazuje největší level z Hitman Absolution Streets of Hope a level z Paříže v novém Hitmanovi. Paříž by měla být 6x větší než Streets of Hope. V módu Contracts by mělo být 6x více potenciálních cílů na zabití a kromě toho obsahuje level v Paříži 100 možných nehod, 70 výzev, 60 místností a 25 unikátních oblastí. Vývojáři z britského týmu Frontier Developments oznámili, že se podpory virtuálního headsetu od Valve a HTC dočkají hráči ještě letos. Konkrétně studio spojilo síly s technologií SteamVR a brýlemi HTC Vive. Majitelé Elite Dangerous dostanou tuto funkcionalitu formou bezplatného updateu. Na Twitteru to prozradil Michael Gaber. S virtuální realitou autoři počítali od samého počátku. Zakladatel studia David Braben už před 2 lety básnil o podpoře pro konkurenční Oculus Rift. Teď je jejich vize i ještě univerzálnější. VR brýle od HTC se mají v omezeném množství údajně začít prodávat ještě letos, ale v plné parádě budou uvedené na trh až příští rok. Drew Karpyshyn, zodpovědný za scénář ke hra Mass Effect či Knights of the Old Republic, je zpět ve studiu. Všem fanouškům Mass Effectu, kteří dychtivě očekávají příchod Andromedy, následující zpráva pravděpodobně zvedne náladu. Scénárista Drew Karpyshyn, který se podílel mimo jiné na peckojedních příbězích z prvních 2 Mass Effectů a RPG hitu Knights of the Old Republic, se vrací do BioWare. A s největší pravděpodobností vypomůže nejen na dalším rozšíření MMO Star Wars The Old Republic, ale také na chystaném sci-fi Mass Effect Andromeda. Kromě práce v BioWare samozřejmě bude Drew pokračovat i ve svých novelách, takže se můžete těšit nejen na skvělý příběh ve hře, ale také na další zajímavé počtení mimo herní branži. Among the Sleep nastavilo v roce 2013 podporu Oculus Rift jako jeden ze svých stretch goalů v kickstarterové kampani.
Hra vyšla minulý rok a po vydání se tvůrci vrhli na vymýšlení způsobu, jak hru převést do virtuální reality. Po mnoha pokusech však vizi hraní Among the Sleep s VR brýlemi vzdávají kvůli několika problémům. Hra simuluje pohyb potácejícího se miminka a kamera, která je v normálních FPS hrách spíše v klidu, se v Among the Sleep kýve ze strany na stranu a houpe se při přechodech z batolení do chůze po dvou. Taková násilná manipulace s kamerou je ještě snesitelná na obrazovce, ale ve virtuální realitě se jedná o snadný recept na nevolnost. Chystaná exkluzivka konzole Wii U se zdrží a vyleští zbývající maličkosti, počkáme si několik měsíců navíc. Znovu zrozený Star Fox se původně chystal na Wii U ještě tento rok, i když ale vývoj šel správným směrem, tvůrci podle jejich slov potřebují více času na vychytání všech chyb a vypiplání detailů, jak už to tak bývá. Práci navíc potřebuje například dvoudisplejový zážitek či design úrovní. Prostě se Star Fox Zero odkládá na první čtvrtletí příštího roku s přesným vydáním zatím ve hvězdách. Na druhou stranu, pokud se díky tomu dočkáme lepší a kvalitnější hry, nemáme s tím problém. Switching to all range mode. Let's take the offensive. V nejnovějším videu mluví Todd Howard o psím společníkovi Dogmeatovi, který se vrací ze třetího Falloutu. Vývojáři si všimli, že v předchozích hrách hráče přiměla smrt psího společníka často k naštění dřívější pozice. Nikdo to nehrál tak, jako že pes zemře a oni pokrčí rameny a stane se, budu hrát dál, říká Howard ve videu. Dogmeat a ostatní parťáci mohou v boji padnout k zemi, ale nezemřou. Stačí však k ním přiběhnout, píchnout steampackem a oni se zase postaví na nohy. Takže něco na způsob Mass Effectu nebo Dragon Age. When he's your follower, your actual companion in the game. There's a number of them, not just the dog. They can't be killed in that state. Real-time strategie Age of Mythology v dohledné době rozšíří nový obsah Tale of the Dragon. Jak název napovídá, expanze se zaměří na čínskou mytologii. Na podrobnosti si musíme ještě počkat. Jisté je, že na dodatku pracuje studio Skybox Labs, které má v plánu novinku odhalit 2. října. Už je to 13 let od vydání Age of Mythology a 12 let od datadisku The Titans, ale pro takové velké hry jsou všechny ty roky jen čísla. Strategie Age of Mythology vyšla v roce 2002 a šlo, dá se říct, o spin-off Age of Empires. Zdravím tě, Maximiliáne. Čau. Ahoj. Takže ty jsi říkal, že ty jsi vlastník serveru hry Terraria? Ne úplně vlastník, jsem spíš takový spolumajitel, ani si vlastně netroufám říct spolumajitel, spíš takový jako organizátor propagační akcí a chod do serveru. Takže jste vlastně dva, kteří to mají na starost, který to... Je nás určitě víc, ale takový dva, který jsou hlavní, jo. Tak to jsem já plus majitel. Jo. Dobře, Maxi, a proč jsi vybral právě hru Terraria? No, tak tomu se váže taková vtipnější příhoda. Ty jako menší jsem prostě strašně chtěl hrát Minecraft, ale nemohl jsem, protože jsem měl starý počítač a... Prostě časem jsem našel videa na hru Terraria a nějak mě to chytlo, tak jsem to prostě zkusil a... začalo mě to bavit a tak jsem časem prostě začal hrát na serveru z Rydna a teďka si zakládám vlastní server.
Vlastně moje další otázka byla, jestli to není moc retro hra, jako, ale vlastně ty jsi řekl, že ty jsi nemohl hrát Minecraft, takže jsi vlastně šel na Terrariu a chytlo tě to, takže... Jako, určitě to je retro hra, jenže ve hrách přece nejde jen o grafiku. Vezmeme si prostě hodně her, který jsou starý a mají starou grafiku, tak to hraje furt docela velká základna lidí, jo. Vezmeme si třeba českou Mafiu jedničku, a neznám člověka, který by tu hru nehrál. No, jako samozřejmě teďka nemyslím lidi, kteří nehrajou hry všeobecně, teďka myslím fakt hráče. No a tomu, že jako je to retro hra, jenže nevidím v tom, že by to bylo nějak zastarelý, protože ta hra je furt stejná, tam prostě jdeš, stavíš si něco, pak zabiješ nějakého bose. Je to kreativní, je to chytlavý a právě proto to třeba nikdy neskončí, prostě já pro některý hráče. Já si myslím, že ta hra doufám nikdy neskončí. Já doufám v to. Dobře. A vlastně moje další otázka je, co vlastně, ty máš server, že jo? Co chceš docílit s tím serverem? Co chceš dosáhnout? Chci udělat prostě českou komunitu hráčů Terrarie a na jednom místě. Protože žádný server na Terrarii už teďka v podstatě není. Protože ten server, který byl předtím, na kterým jsem vlastně začínal tady s tímhletím, tak už neexistuje skrz problémy finanční. A chtěl bych tímto projektem prostě udělat něco, kde by se mohla potkat fakt lidi, který ta hra baví a baví je hrát prostě s bandou dalších lidí, který to baví. A udělat z toho prostě jednu příjemnou komunitu. A proč jsi vlastně, kdy jsi poprvý tuto hru hrál? Když jsem poprvé tuto hru hrál, no, tak to bude těch 4 až 5 let. Jsem byl ještě na základní škole. A... No, 5 let. A moje poslední otázka je, ta se nemusí týkat vlastně serveru, ale může. Co je tvůj životní sen, jaký je tvůj cíl? Tak já mám hodně svých životních cílů, ale řeknu tady jenom ty, který jsou spený nějak s hraním. Chtěl bych hrát jako profesionálně, určitě. Chtěl bych hrát profesionálně třeba Counter-Strike, Global Offensive, nebo teďka s kámošema hodně hrajem turnaje v League of Legends. A celkově bych se chtěl nějak zapojit do toho profesionálního hraní. Je mi jedno, co to bude za hry, když mě budou bavit. Jo, to je super. Teď bych chtěl vzkázat všem hráčům, kteří mají rádi Terrariu, kteří jsou milovníci této hry, protože tvůj server vlastně aktuálně neběží. No, neběží kvůli nedostatku lidí. Kvůli nedostatku lidí. Takže vy, kteří byste chtěli hrát Terrariu, tak napište nám pod video a pokud vás bude dost, server se může spustit. A určitě vám můžu slíbit, že tento server zase neskončí jak ten bývalý, že prostě časem se na to nevykašlem, když tam bude ta základna těch lidí a chci vám tímto zaručit jako tu nejlepší kvalitu, který budeme schopni tomu serveru udělat a chcem jako se do toho fakt jako spustit pořádně, když tam bude fakt ta základna lidí. A nyní nadchází sociální experiment. Zde se budeme ptát lidí na otázku z herní tematiky. Tentokrát otázka zní 3 nejstarší počítačové hry, které si pamatujete. Tak jdeme na to. Tři nejstarší hry, které si pamatujete. Dina. Mario Forever. Mario. Já nevím, pak máte třeba. A ta jsem hrál taky ještě. Ne, Vláček, Vlak. Vláček, hej, to je super. Tetris. Dáma. Football, ok, tenis. Nejstarší. Fuha, to jste mě dostal, Já nevím, tak třeba Člověče, nezlob se, pak si pamatuju ještě. Já neznám jméno té hry, vadí to, že neznám to jméno. To byla taková hra s kamenama prostě, jo, a viděl, hrál jsem jí prostě ve Španělsku, ne, v Madridu. Nebylo to kamenušky, ale to je druhá, to je super. A to bylo tak, že měl prostě člověk
má v ruce kameny, jo. A má dohromady 5 kamenů, jakoby, jo. A schová se za rukama. A teďka dá sem a řekne, kolik si myslí, že mám v ruce kamenů, prostě. Jo, a ten druhý, slyšeli jste někdy o týře? Ne? Dává smysl. Ale znám takový podobný, jo, takový alternativ. Okay, dobře, jako tak to je moje třetí hra. Stačí to? Jo, jo. Super. Dík moc. Mějte se fajn. Měj se, užij si. Čau. Mějte se. Nějaký Bomberman? Mhm. Bomberman. Maria. Dům? Dům. A slečna tady? Máte já, určitě mohla Prince of Persia. Za Persia, jo, to je super hra. A Wolfa. Jako hry jaký? Počítačové. Ne. Jo. Mario. Super. Bomber. Bomber, jo. To je asi všechno. OK, byly sice jenom dvě, ale ty se mě líbily. Sázky a dostihy, Člověče nezlob se. Tady a zálky. Prince of Persia, Warcraft 1, nevím, Super Mario nějaký. Warcraft 1, jo. Co? Jo, to je super hra. Ale do teďka, World of Warcraft a Hearthstone. Jo, já jsem hrál 1, 2, 3, World of Warcraft, to jsem všechno. No, to... Dotu potom ještě. Dotu jsem nehrál, Vovko to je mor, že? To... jo. Horda nebo Aliance? Obě, ale Horda víc. Jo, jo, Octarogar. Jo. Mario, Mortal Kombat, Prince of Persia. A Slečna viděla by něco? Age of Empires, Doom, Assassin. Doom. Ty hraješ hororovky, jo? Ne, já neříkám, že to hraju. Jo, jasně, okej. Okay. Age of Empires. Dobrý. It's just become. No, zatím dáma jako vede, takže... Civilization. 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 Nedlačí. Prehistoric. Prehistoric. A? Doom. Doom, okay. Takový ten vlak, ne? To ještě bylo. Mario. Mario. Pamatuju, že když jsme byli mladší, tak jsme pořád hráli ten... Prince ještě. Prince of Persia? Jo. Jo. Roller Coaster Tycoon nebo něco takového a tady tyto jsme pořád jo. Zoltikon, jasný. Mně se tam líbilo, jak když dala vegetariána a masogravce, tak oni se porvali. Jo, jo. Vždycky udělat klec a zabít se, no? Tak jo. A já nevím, já už se asi nic nevolám, to jiného. Historik. Takový ten, takže recitují. Pac-Man. Jaký princ hodí, ne? Prince of Persia, aha, ty jasně, že mobilovka, že? Prosím vás, otázka do herního pořadu. Tři nejstarší hry, které znáte. Hry? Ano, počítačové. Počítačové? Nejstarší. Prince of Persia. Jo, jo, přesně. A jo. To všechno asi. Mějte se. Super Mario. Bomberman. Nevím už. Něco podobného Bombermanovi. A ještě jednodušší. Já jsem nehrál moc. Na XPčkách to bylo. Vždycky. Hledání mi. To znáš už je. Jasný. Dobrý den, prosím vás. Otázka do herního pořadu. Tři nejstarší hry. Počítačové, ano, já a počítačové hry. No, tak ne, Mario tak možná. Čo, vidíte. Mario, ale víc asi, ne. Víc asi nedám, ne. Jednou, ale... Člověče, zlob se. Domino. A... Dobrý den, prosím vás. Otázku do herního pořadu. Já, my nemáme čas. To je tři nejstarší hry, které si pamatujete. Hry? Ano, počítačové nějaké. Tak se mějte. Prince, Pac-Man a Pong. Určitě jste hráli nějaký hry, třeba na pavu, na honěnou. Tři nejstarší. Na hoňku. Na hoňku, dobře. Na hoňku. Schovka. Slepá bába. Slepá bába. A úplně nejstarší, co znáte? Jednu. Skákal pes. A to je to skákání přes švihadlo. Aha. Přes gumu skákání. Přes gumu. Soulož. Soulož. Taky hra. Někdo to bere jako hru. Ano. Dobrá. Moc krát děkujeme za váš čas. Dům.
Jak Wolf? Wolfenstein. Jo. Mini. Hledání min. Hledání min, ale já si pamatuju ještě takový, když takový krychlíčky, průhledný, se skládali na sebe ve 3D jako Tetris. Jo. A to nevím, jak se jmenoval, to nevíš ani ty, jakož to moderátor. Ale znám to. Chyba. Jsem hrál i Černobyl. Ale něco je lepší jak Reed, to vám musím říct. Co? Ježíš Kristus. Tak to mě o tom něco řekni, nebo měli aspoň letáček. Když je to lepší než hry, tak to musím vědět. Jo? Jde o tvoje srdce, který hledá Boha. To je černý, to je černý jako nemusí být, nemusí být, moje taky bylo. Jo. Ježíš přišel proto, aby nebylo černý. Aha. Před Bohem, aby bylo čistý. Proto zemřel. Dobře. Protože odplata za hřích je smrt a to je ta černota. Prosím. Takže mějte se skvěle. Bůh s tebou. A nezapomeňte, hledejte Boha, protože bez něho nežijete. Bez něho to jenom šolíchá. I když máte sledovanost jak prase, i když prostě to hrnete, i když máte spoustu lidí na channelu, jo. Stejně bez Boha. Jste prdelí. Okay. Proto přišel Ježíš. Zdár, kluci, běžte. Nejde se. Já bych toho nakecal ještě těch blbostí. To vidím, no. A nyní jdeme na recenze. Mně osobně se líbí nová hra Zombie. Už jenom podle toho názvu. Ano, a taky tu máme hru Ano, která je mimochodem zcela zdarma. Tak se na to pojďme podívat. Máme tu další hru z pohledu první osoby s hnícíma zombíkama, která tentokrát nese jednoduchý název Zombie. Zombie láká na možnost permanentní smrti, ale na neštěstí se nejedná o nic světoborného. Na výběr je ze dvou módů. Buď můžete hrát s tím, že se selhání rovná konci hry, což je běžný hardcore mod, jaký můžeme znát z mnoha předchozích her, nebo po skunu pokračujete dále s jinou postavou. Tento systém však nemá v podstatě žádný hlubší význam, protože si po vzoru Dark Souls jednoduše doběhnete na místo, kde předchozí dobrodruh zahynul, zabijete jeho nemrtvou schránku, seberete si komplet celý inventář a pokračujete dál, jakoby nic. Přijdete sice o úroveň dovedností ve střelbě z jednotlivých zbraní, kterých jste s předchozím hrdinou dosáhli, ale upřímně řečeno jsme nezaznamenali sebe menší rozdíl v gameplayi, takže to nemá snad cenu ani zmiňovat. Že se permanentní smrt rovná v podstatě jen trochu otravnějšímu loadingu se špetkou běhu lokacemi, které jste již navštívili, by se ještě dalo odpustit. Ale bohužel i atmosféra, na které má celá hra evidentně stát, není 100%. Zpočátku se zdá všechno v pořádku. Tíseň, neklid, mrtvolné ticho, rozčísnuté jen chrchláním, mrumláním, podezřelými zvuky, vám způsobuje mrazení na zádech, váš tep letí nahoru. Očima těkáte po obrazovce a hledáte skrytého zombíka, který si chce dojít pro váš mozek. Vše se zdá být v pořádku. Hra ale nedokáže kvalitu úvodu udržet, zejména kvůli stereotypu a technickým i designovým nedostatkům. Příliš strhující není ani situace, kdy se zombík poprvé teatrálně sesune na zem s pohybem jak vystřižením z filmu od Disneyho. Druhu nepřátel je málo a náplň hry se opakuje, takže zpočátku pohlcující atmosféra postupem času lehce uvadá. I přesto se ale jedná o nejsilnější stránku hry. V dalším průběhu se sice dočkáte několika lekaček, které v celku dobře fungují, ale faktem zůstává, že Zombie je spíše než survival horror prostá first person akce s důrazem na boj zblízka s občasnými hororovými prvky. Zombie se ovládá kontextuálně a neumožňuje se krčit či skákat jinde než na místě k tomu určeným. Nejen, že vás při postupu suverénně zastaví hromada plechovek nebo zeď vysoká zhruba po kolena, což jen zatlouká další hřebík do rakve atmosféry, ale vysvětlit občas hře, co se vlastně snažíte udělat, vyžaduje zenovou trpělivost. Nad tím vším by se ale ještě dalo mávnout rukou, kdyby masakrování na mrtvého davu bylo zábavné a propracované. Jenže, tušíte správně, ono to až tak slavné není. Hra je zkrátka koncipována na periferie Wii U, jejíž využitím naplňuje i svůj potenciál, avšak při konvenčním ovládání akce zoufale chudá. A aby toho nebylo málo, postava doplňuje veškeré činnosti a zejména boj příšerným přehrávaným hekáním a sténáním. Účelem bylo zřejmě ilustrovat děs a zoufalství při každém úderu kriketovou pálkou, ale intenzita kvílení je tak přestřelená a rušivá,
si člověk občas není jistý, zda ještě bojuje s nemrtvými, či sleduje mimořádně vyhrocené finále tenisového Grand Slamu. Dále pak střelba. Střelba do potácejících se těl dojem nezachrání. Poněvadž vlastně žádné pocity nezanechává. Je nudná, zbraně jako by stříleli vatu, zvuky jsou neslané, nemastné a nebudete mít ale stejně moc příležitostí se tím nechat otrávit, jelikož munice je ve hře málo a pokud jí náhodou najdete větší množství, stejně se vám nejspíš nevejde do batohu, protože zabírá nelogicky moc místa. Ano, chápeme, jedná se o snahu hráče donutit si vážit střeliva a šetřit s ním. Ale že 10 nábojů do brokovnice vyplní stejný prostor jako například sada prken, je zkrátka postavené na hlavu. Nemusíte se ale bát, že by se snad pro samý příval předmětů nevěděli co s nimi. Při svém putování se narazíte na záplavu skříněk, beden a kufrů, ale ty jsou z nějakého důvodu všechny prázdné. Vlastně mě ani moc nepřekvapilo, když hra zhruba ve 3/4 finálně skolabovala a sveřepě odolala veškerým mým pokusům se přes kritické místo dostat. Na poslední 2 hodinky jsem se tak musel postupně podívat na YouTube. Nejenže PC port zombie je odfláknutý, nevzhledný, nelogický a nepříliš zábavný, on ještě k tomu v současném stavu pro jistotu ani nejde dohrát. Tento problém se pravděpodobně nestahuje na všechny konfigurace a tvůrci ho snad časem odstraní, ale vězte, že momentálně existuje. Zombie tedy krom ucházející atmosféry nenabízí nic zajímavého, je prolezlá nedodělky i chybami a sužována nelogičnosti. Bojový systém je zoufale primitivní, hra vypadá nepěkně, ovládá se prkeně a bez klíčového aspektu v podobě Wii U ovladačů je častěji otravná než zábavná. Eno Online, free-to-play hra od firmy Ubisoft. Povedená? Podle našeho názoru spíše ne. Po pár hodinách bychom si raději zašli na Trevian nebo jiný podobný titul. Pokud hledáte další, podle nás úspěšné a povedené Eno hry jako Eno 2070 a 1404, tady to nenajdete. Ale pokud máte nějaký čas, tak obětovat ho této hře za zkoušku stojí. Kdo ví, třeba zrovna vás tato hra chytne. Jako ostatní stavitelské hry začínáte s trochou surovin a obyvatelů. Ze začátku to je jednoduchý, stavíte domy, z nich dostáváte zlaťáky a další suroviny jako kámen, dřevo. Obilí už získáte ze specializovaných budov. Pomalu ale jistě se dostáváte k vybudování základní struktury vesničky. Domy propojujete cestami a do blízkosti k osídleným částem umisťujete třeba tržiště nebo studnu, aby vaši obyvatelé byli šťastnější. Za chvíli se budete muset vrhnout na požadavky vašich vesničanů, které začínají třeba jídlem, vzděláním a základními potřebami a skončí to drahými látkami jako hedvábí a to nejlepší koření, které samozřejmě nenajdete nikde na zemi a musíte si je nechat do vašeho městečka dovést. Bez plnění těchto přání se daleko asi nedostanete. A takhle to pokračuje, dokud nedosáhnete maximálního vylepšení všech budov. Po asi 15 hodinách tvrdé dřiny dostanete možnost osídlit si další ostrov, kde najdete další suroviny, které vaši obyvatelé potřebují, jako například konopí na výrobu lepšího oblečení. A dostáváte se k tomu, musíte řešit transport surovin, zásoby a taky rozmístění vašich staveb. Protože na první pokus to trefit tak, abyste dosáhli co nejvyššího zalidnění, se nám nikdy nepodařilo a mnohdy jsme museli celá města přestavovat. Pokud jsme tedy hru nevypnuli rovnou. Má to i svou světlou stránku. Nenajdete zde žádné katastrofy nebo konflikty, které by vaše úsilí mohly změnit v naprosté šílenství. A pokud se dostanete do fakt špatné situace, hra vám nabízí různé dotace a podpory, které vám určitě pomohou. Nebo vám může pomoct i váš kamarád, s kterým nějaké suroviny vyobchodujete. Ve hře jsou i úkoly. A pokud to máte jako my, že se v nich ztrácíte a radši si jdete svojí cestou, tady vás to nečeká. Hra vás prakticky vede za ruku a pokud i tohle selže, můžete napsat do veřejné diskuze, kde se nějaká ta dobrá duše už určitě najde. Hra je sice free, ale narazíte tu na mikrotransakce. Ve hře si můžete koupit rubíny, za které si můžete urychlit proces stavby, objevování nové oblasti, vylepšení a jelikož od hry sem tam nějaký ten rubín dostanete, není problém si po nějaké době tyto věci koupit bez utracení jediné koruny. Zkrátka, na poli budovatelských her nic nového pod sluncem. Hra nás ničím zvláštním nezaujala. Pokud vás však tyto hry baví, zkusit to můžete.
nemáte co ztratit. No a nyní tu máme tu nejnapínavější část herního pořadu. Vyhlásíme si vítěze naší soutěže a pro ty, co nevyhráli, tu máme nástin nové soutěže. Já jsem kouzelník Romper Cimper Camper. Zdravím vás již u druhého losování herního pořadu Game Salvation. Nyní přichází ještě temnější a ještě ukrutnější chvíle než kdy předtím. Protože je vás víc. A tak bude víc těch, kteří prohrají. Kteří nedostanou tuto soutěž. Avšak nenechte se podrazit nepřízní osudu a zkuste to další měsíc. Nezdávejte se. No a nyní přejdeme k samotnému losování. O vašem osudu rozhodne mé podvědomí. A výhercem této soutěže se stává. Výhercem se stává Fraklord. Fraklorde, gratuluji ti. Stáváš se výhercem soutěže v tomto měsíci. Ano. To je moc pěkný, malem jsem ti roztrhl jméno, jak jsem přemýšlel nad tím, že přichází další soutěž. Další. Ještě temnější. Protože vás jistě bude ještě víc. A ta hra na další měsíc se nazývá Stealth 2 Game of Clones. Tak se mějte, já vám žehnám a uvidíme se u příštího dílu. Jsme rádi, že jste se dneska na nás dívali a doufám, že se vám tenhle díl líbil. Ano, doufáme, že informace v tomto díle byly pro vás přínosem. No a my se s vámi loučíme a těšíme se u dalšího dílu. Hrajte hry, mějte sny.